Přáli byste si zlepšit svůj vztah? Pak pro vás něco mám. Tahle pozvánka je zejména pro ženy, ale pokud mě posloucháte jako muži, tak neodcházejte, protože možná budete chtít nasměrovat svou partnerku, aby ona udělala něco, co zlepší váš partnerský vztah. Takže je to pro vás velmi výhodná situace. V tomhle videu vás chci pozvat do nového živého online kurzu, 4-týdenního, ve kterém budu ženy provázet na cestě za lepším partnerským vztahem. Opravdu slyšíte správně. Je to cesta určená ženám, a nebo pokud mě slyšíš jako muž, tak pro tvou partnerku, a nebo pro tvou maminku, pokud chceš vylepšit vztah svých rodičů. Ale proč je jenom pro ženy, když je o zlepšení partnerství? Neříká se snad, že na vztah jsou třeba vždycky dva? Ano, ve vztahu jsou dva. Ale už když jedna polovina vztahu začne něco dělat, tak to může, a nejenom, že může, ale ovlivňuje i tu druhou stranu. To znamená, že když jedna strana začne být negativní, začne si stěžovat, začne ignorovat toho druhého, ovlivní to ten vztah špatně. A na druhou stranu, když ta jedna strana začne dělat věci vztah podporující, ono to pozitivně ovlivní i tu druhou stranu. A protože vím, že mnoho žen se ve svém vztahu trápí a přáli by si, aby se k ním partner choval jinak, aby byl pozornější, aby se jich víc nebo lépe dotýkal, aby víc pomáhal v domácnosti nebo s dětmi, aby si s nimi víc povídal, a nebo naopak, aby míň mluvil. Zkrátka, mnoho žen by vyjmenovalo 5, 10, 20 věcí, které by jejich muž z fleku mohl zlepšit. A pokud mezi tyto ženy patříte, tak právě pro vás něco mám. Protože vy můžete zlepšit vztah se svým partnerem tím, že něco přenastavíte v sobě. To znamená, že nemusíte po svém muži vyžadovat, aby on něco dělal a něco nedělal. Ale skrze to, co vy máte ve svých rukou, můžete začít měnit i to, jak on se k vám chová. Opravdu to tak je. Protože my se potřebujeme zaměřit vždycky na to, co máme ve svých rukou. A když se snažíme druhou stranu změnit, ať už lákadly nebo pod tlakem, tak to většinou nefunguje. Co ale spolehlivě funguje, je naše vnitřní proměna. A proto pro vás mám kurz, který vám pomůže přeladit a přenastavit se v sobě tak, abyste přitahovali víc lásky a pozornosti od svých mužů. A nebo od mužů obecně. Možná partnera nemáš, ale chtěla by si se lépe připravit na tvůj budoucí vztah. A i v tom případě ti ten kurz může pomoct. Vyčistit něco ve vztahu s muži v tvém životě a naladit se na to, že se k tobě muž nebo muži začnou chovat s respektem, láskou a úctou. A právě v tom ti budu pomáhat. Zvu tě na 4-týdenní cestu, ve které ti budu k dispozici, budu odpovídat na otázky žen, které jsou v programu, a každý týden ti přijde video, každý týden ti přijde meditace a přijde ti obrovská spousta podpory ode mě i od ostatních žen, které jsou v tom programu zapojené. Budeme se scházet, kromě členské sekce, také v uzavřené facebookové skupině, která je velkým pokladem a obrovským zdrojem inspirace a podpory. Ta skupina je něčím, co ti pomůže v hlubším sebeuvědomění. Ať už se do ní zapojíš aktivně, anebo třeba jenom jako divák, tak ti může velmi mnoho přinést. Dovol si přijímat víc lásky a pozornosti od svého muže. Vstup se mnou do programu Jak zlepšit partnerství.